Čau, tak právě jsme doskoušeli naší zkoušku letošní první. Martine, pocity? Bylo to strašný. To přišlo celkem dobrý. Já myslím, že dneska 4 minusy měl bych. Takže celkem dobrý ještě. Co ty, Kubo, taky v pohodě? Myslím, že to bylo strašný. No, hele, bylo to strašný, ale to nevadí, protože vesťáky možná to nebudou a to nevadí, ale my se určitě uvidíme na podzim na našem světě z mělky, který už doufám bude. Ale myslím, že jste moc kritičtí sami sobě. Sami sobě? Tak sami sobě.